Správný bojovník využije vše, co má po ruce. Mm-hmm. Posloucháš mě vůbec? Spíš uvažuji, zda jsme se ztratili my, anebo oni. Dobrý postřeh, mladý. Teď počkáme. Ale napřed se občerstvíme. Hlavně žádný problém. Strýče, já problém. Dobře. Vidím, že si chceš hrát. Tak co to bude? Nichu? Karty. Kdo vyhraje, může dát tomu druhému facku. Další kolo. Třeba vyhraješ. Prohrál. Správný bojovník využije vše, co má po ruce. Kdepak jste, veliteli? Všechno v pořádku, hráli jsme tady s chasou karty. Zase si nesklamal. Strýče, ale já ty problémy opravdu nevyhledávám. Rozhodně je přitahuješ. Ale ukázal jsem jim to, co? To víš, že jo.